Bonjour. Přináším vám čerstvé informace z francouzského kresky. Niveau stable. Radary jsou všude, i smětný bedni zakomponovaný. To mě to proběh. Bylo AMG. Made AMG. To je, myslím, zkrátka od Autobagule. Ale zpátky. Jsem ve Francii, jedu do Remeše. Přemýšlím zase nad tím svým šéfem, jo. Nedá mi to spávat. Ani židit mi to nedá už. Protože to je hodně špatný člověk. Já zjistil, že vlastní veľký pozemky, hektare na Horním Bankově. Koupil to bez hypotéky. Něco za tím bude. Taky má SROčku, tuhle Lift Europe. Potom má družství Lift Holding. Tam je představenství, jediný majitel, konatel a tak dále. Ještě měl u Chrastal. Ten se přejmenoval na nějakou Enatreu nebo takovou sračku. Chtělo by to audit, vzít mu účtovnictví, poslat tam NAKU, kriminální úrad finanční správy, zahlásit to na ministerstvo dopravy, ministerstvo práce, zahraničí, medzinárodní doprava spadá pod smernice Európskej rady a taky jeho obchodním partnerům bych to všechno pověděl. To mám co dělat na svátky, ne? Ať to píše, ať to jede, ať to maže. Mějte se hezky. Natočím videjko z katedrály. Čau.